Tisíce mrtvých zvířat a deštné pralesy v plamenech. To je aktuální situace, která probíhá v Indonésii. Požáry zasahují více jak 5000 kilometrů Indonésie a hoří 2 miliony hektarů deštného pralesa. Jedná se o nejhorší ekologickou katastrofu za poslední tisíciletí. Farmáři úmyslně vypalují deštné pralesy, aby získali prostor pro pěstování palmy olejné. Palmový olej je totiž nejlevnějším olejem na trhu a je obsažen v některých potravinách, kosmetice a biopalivu. Velmi kritická situace je na Sumatře a v Borneu. Požáry si vyžádaly už oběti na lidských životech. Ve velkém umírají i zvířata. Ohroženými jsou například orangutani. Ty se před ohněm ukrývají v plantážích, kde je místní zabíjejí. Všichni nemají tak velké štěstí jako tato samice s mládětem. Těm pomohli záchranáři. Prognóza do budoucna rozhodně není optimistická. Na Sumatře žije okolo 7000 orangutanů a při těchto požárech rozhodně ještě jejich populace klesne. Myslíte si, že se nás tato situace netýká? Omyl. Úbytek deštných pralesů narušuje klimatickou rovnováhu a právě proto jsou delší a častější sucha, ubývá pitné vody a do ovzduší se dostávají škodlivé látky. Aktuálně Indonésie s 1500 ohnisky vyprodukuje za měsíc více oxidu uhličitého než Amerika za celý rok. Požáry takového charakteru se rozhodně dějí zbytečně. Palmový olej není prospěšný pro lidský organismus. Obsahuje vysoké množství mastných nasycených kyselin, které jsou původcem zánětů, cévních problémů i snížení imunity. I my můžeme pomoci celému světu. Nekonzumujme výrobky, které obsahují palmový olej. Já už přestala. A co proto děláte vy?